Ale ty malý količko, že jak má vzadu, to je nějaký divný. A to je legendary, víš? Musela přijet 148, aby spravila Ternovku. Tady budu za chvilku na konci. Teď mi tady jezdí osmikolka a to FMXO. Takže to jde teďka trošku lépe. Ale počasí zase nám nepřeje, celý den prší, takže je to takový horší pro ty chlapy. Hlavně na té skládce, že se jim tam blbě jezdí. Nabírat si toho trošku míň, protože mě to jinak vypadává. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, tak dejte like, sdílejte a budu se na vás těšit zase zítra.